nejznámějších vozů, který především v 80. letech brázdili evropské soutěže a sbírali jeden vavřík za druhým. Skutečná nádhera. Italské posádky Andrea Zippo Zibian a Denis Piceno. Přezdívka Zippo vznikla podle toho, že pilot je prej schopnej. 30 právě odbylo. Hodně štěstí této posádce, která obhajuje vítězství z loňského roku. A nyní bych požádal starostu města Kladno. Ale pozor! Máme tady Zippa z jeho... Yeah.
Jirek Pozivian a Denis Kučino. Náročných rychlostních zkoušek a jak se zdá, září štěstím. Pro ty z vás, kdo tady nebyli ve čtvrtek na slavnostním představení posádek, my jsme někde vyšťourali, že přezdívka Zipo vznikla údajně proto, že Andrá je stejně jako ten slavný zapalovač schopnej nastartovat a vyrazit v nanosekundě. Zaslouženě zvítězili na plný čáře s náskokem 23 vteřin. The race are fantastic. For me, is one of the best races of the European Championship because the stage are really good and are perfect for the quattro. Because in the forest, in the wood, we find always the rain every year. So we have a lot of mud and we have a lot of fun with this quattro in the stage.